Drahý pane premiére, no to jste nás v sobotu vylekal, že snad prý nám tady ruská gru vyhazuje do povětří muniční sklady. No ale netrvalo to ani 48 hodin a vy jste našel cestu ven, vy jste prostě pašák. Takže žádný státní terorismus ve skutečnosti šlo o Útok na zboží bulharského obchodníka. No, to je skvělé, samozřejmě. A musím vám gratulovat, protože jste tím otevřel úplně novou oblast výkladu mezinárodního práva. Já si myslím, že naši přátelé v Kremlu vám budou velice vděční, protože z tohoto úhlu pohledu třeba takové sestřelení civilního letadla raketou Buk, při kterém bylo prý zavražděno 200 lidí, můžeme kvalifikovat jako útok na zboží malasijské letecké společnosti. Jo? A nebo třeba, kdyby někdo utekl z kárné kolonie a byl zastřelen, tak bychom se na to mohli dívat jako na útok na textilní zboží. Konec konců, Nikdo normální, soudný by si na sebe nevzal košili, do které se bude střílet. Pane premiére, oni jsou hlava, ale víte, já zatím cítím, že to není tak úplně váš nápad, že ono to přišlo z hradu. No a ono tam taky chviličku trvalo, než to přeložili. Já vám tak rozumím, pane premiére.